Marku, gratulace vítězství na úvod, poprosím o krátké zhodnocení zápasu. No tak my se nenacházíme v dobré situaci a ten průběh toho zápasu tomu odpovídal. Najednou jsme prohrávali 3-0, ani nevíme z čeho, ale po první třetině jsme si sedli v kabině, řekli jsme si k tomu svoje a podle toho hra potom vypadala. No. V druhé třetině se to zlomilo a celý zápas se otočil. Jak moc je ta výhra pro vás důležitá, přece jen asi vaše výsledky, jak už jste naznačil, nejsou podle představ? No, určitě to zatím ne, no, ale o takovýhle zápasu bychom se měli odrazit a to je moc dobře, že takovýhle zápas jsme tady zvládli, když jsme prohrávali takhle vysoko a my ty body hrozně potřebujeme. No. Jeli jste do Prostějova s nějakým, když to řeknu respektem, přeci jen jste tady první vzájemný zápas prohráli, není to bylo opět 3-0 ve 35. minutě. Jo, tak po první třetině to bylo vidět, že prostě jsme sem přijeli úplně mimo a ten zápas z naší strany, nebo ta první třetina z naší strany byla katastrofální a my se musíme odrazit od druhé třetiny a navázat na takovýhle výkony. Nakonec to vlastně odstartovala vaše střelná branka v přesilové hry. Bylo to to, co vás nastartovalo k úspěchu? No tak jasný, tak ty starší hráči by to takovýhle zápasy, když takhle se nedaří, tak by s tím něco měli udělat a nám se to povedlo. Ten první gol, že jsem dal já, tak to je dobře, ale Divoch mě tam krásně našel a pak už jsem se soustředil jenom na to, abych trefil bránu. No. V třetí třetině jste pak střelili branku, která nebyla uznána. Viděl jste nějak tu situaci, nebo už jste i potom, co se týče k průběhu zápasu, věřili jste, že už to zvládnete do vítězného konce? Tak já po druhé třetině jsem to věřil, protože dostat takhle gól na 4-3 těsně před koncem musí být hodně těžký a oni ty výsledky taky nemají ideální a takovýhle gól je prostě zlomí. No, a potvrdilo se to, že nám neuznali gól, tak ten rozhodčí byl blízko, my to měli přes celý hřiště, takže to musel vidět, ale nevím, no, těžko říct, tak ten golman tomu i trošku pomohl, že tam do Máry pro vše najel, ale tak nevadí. No. Marko, ještě se ptám, vy jste dnes patřil určitě k nejzkušenějším hráčům na ledě. Jsem se díval před zápasem do vašich statistik, tak někdy v roce 1996 jste byl na mistrovství 20. Co říkáte na aktuální situaci vlastně 20, což je v podstatě dnes včera hodně diskutované téma, které hýbe českým hokejem a pokud bych si měl vybrat někoho z dnešních aktérů, tak jsem na ledě na vás. Tak je to hodně smutný. No. Je to smutný s tím, že se k tomu vyjadřují lidi, kteří do toho nemají co mluvit a druhou stranu hráči by asi taky měli držet hubu a neměli by to vynášet z kabiny, to, co se tam děje, ale ta pravda je někde uprostřed a nemůže do hokeje kecat člověk, který prostě nevidí, co se tam děje a takže těžko říct, ta pravda je někde uprostřed a asi bych se nepřikláněl ani k jedné straně. No. Během dnešního dne se tam vyjadřovalo pár hráčů, jak vy jako v podstatě hráči to sledujete a jaké vidíte východisko z této situace? Tak já vím, že já jsem byl na dvou mistrovství světa, takže vím, že ty tlaky jsou tam veliký, ale prostě jsou tam vybraní hráči, který by ty tlaky měli zvládnout a já jsem viděl nějaký zápasy, to mužstvo bylo hrozně silný, kluci hráli výborně, ale ten zlomový zápas prostě přišel špatně a nedařilo se jim a ty Slováci vystěli, no, tam to bylo vidět, že prostě byli zbláznění a chtěli víc, no. Tak Marku, díky za rozhovor. Díky.